Jaké dovednosti se v dnešním pojetí role ředitele stávají prioritními? Já si myslím, že jedna z klíčových dovedností je způsobit, že se všichni lidé ve škole, ať už děti nebo učitelé, budou cítit bezpečně, svobodně a budou v pohodě. Dělat ředitele, to je servis pro ty učitele, aby měli prostor k tomu, co dělají, aby si říkali, že vlastně mají nejlepší práci na světě, protože si upřímně myslím, že dělat učitele nebo ředitele školy nebo ředitele Národního pedagogického institutu je ta prostě nejlepší práce na světě. Ta role ředitele se vlastně proměňuje, protože kromě toho, že dneska potřebujeme, aby se ve škole děti naučili spoustu věcí číst, psát, počítat, tak možná dneska o to víc než kdy dřív potřebujeme, aby ty děti byly v pohodě. Máme za sebou 2 roky v covidu, teďka nám tam přichází ukrajinské děti. Ten svět se mění, my jsme toho svědky a my v té škole potřebujeme se naučit čelit všem těm obrovským změnám. Obrovským změnám typu, že během týdne se musíme naučit převést výuku do onlineu. Obrovským změnám v tom, že najednou máme ve třídě 3 až 5 dětí, které neumí česky a které mají za sebou hluboké třeba trauma z války. To jsou obrovské změny, které přichází a my potřebujeme v těch našich školách se naučit dělat takový způsob fungování, který nám všem umožní toho nějak jako zvládnout, nezbláznit se z toho, možná to zvládnout třeba i v nějakém klidu a pohodě, a adaptovat se a neustále se učit tyhle ty nové věci. To je něco, co je vlastně, řekl bych, velice nová a hodně aktuální výzva pro nás jako lídry škol.